Dobrý den, vítám vás osobně po několika měsících u dalšího webináře projektu SIPO pro podporu online distanční výuky. A vítám také ředitele základní a mateřské školy v Ludgeřovicích, Karla Morice. Dobrý den. Dobrý den, jsme rádi, že jste přijel do Prahy, obzvláště v této situaci. Já na vás hned v úvodu prozradím, že vy jste byl finalistou soutěže Ředitel roku 2019 a že jste také, že máte velmi novátorský přístup v rámci ICT, informačních komunikačních technologií a jejich implementace do výuky. Předpokládám, že pro vás ta situace v březnu, kterou jsme všichni prošli, byla celkem snadná. Teď myslím ten přechod z klasické výuky do té online. Nebo byly i u vás nějaké komplikace? Tak samozřejmě naše škola se dlouhodobě věnuje zapojování nebo té implementaci ICT techniky do výuky. To znamená, v tom březnu vlastně ten přesun nebo to překlopení do toho distančního vzdělávání byl pro nás snazší než na některých jiných školách. Já jsem vyzvěděla od vás při přípravě, že jste už v minulosti se s pedagogy potkávali u různé právě přípravy a u toho, jak tablety a další ICT nástroje využívat. A také mě zaujalo, že deváťáci byli tak ochotní a pomáhali těm mladším ročníkům. Je to tak? Ano, přesně tak. My vlastně využíváme tablety, iPady od roku 2012 a proto, abychom podpořili to využívání vlastně iPadů a veškerých digitálních technologií napříč školou, tak si děláme ve škole takové inspirativní odpoledne, kdy si navzájem předáváme zkušenosti. A to je strašně fajn, protože paní členky navzájem si předají zkušenosti s tím, jak ty dané technologie využívají. Totéž máme výbornou zkušenost s tím, kdy vlastně žáci devátých ročníků si vezmou ty prvňáčky nebo třeťáčky a jedným mu vlastně předají tu e-mailovou adresu a projdou s nimi ty prvotní krůčky, jak vlastně tady toto využívat. Mě zaujalo, že vy distanční výuku rozdělujete pomyslně na online a offline. A co je pro vás ta opravdová online distanční výuka? Předpokládám, že to není hromadné rozesílání e-mailů a obrovské dlouhé prezentace a frontální útok během výuky. Přesně tak. Během jara jsem slyšel, že mnoha škol jelo vlastně by jakoby online distanční výuku, distanční vzdělávání. A já tam vidím právě rozdíl v tom, že mnoho škol vlastně rozesílalo pouze úkoly vlastně e-mailem žákům. A to já vidím, že to je taková ta offline forma toho distančního vzdělávání. Tu online formu distančního vzdělávání si představuju trošku jinak. A to tak, že jsem pomocí vlastně těch prostředků, pomocí tabletu, pomocí počítače, jsem vlastně face to face s žákem. To znamená, že ta vyučovací hodina má najednou úplně jiný charakter, úplně jiný smysl. Dokážu vlastně s tím žáky probrat úplně jinou látku, než jenom když posílám něco mailem a potom celý den 8 až 10 hodin se prohrávám stovkami mailů. I to jsme slyšeli právě na jaře, když jsme natáčeli, ale mnoho pedagogů také dokázalo přejít k těm platformám. A od vás vím, že říkáte, že v jednoduchosti je krása. Co to konkrétně znamená? My na naší škole dlouhodobě využíváme služby vlastně firmy Google, používáme takzvaný G Suite, používáme nejenom e-maily pro žáčky už od první třídy napříč celou školou, používáme samozřejmě sdílený kalendáře, sdílené dokumenty, používáme učebnu Google Classroom a další věci. A co si musím připravit, abych dobře vedla takovou opravdovou online distanční hodinu? Předpokládám, že příprava může být i o něco delší. Tak samozřejmě úplně na začátku je to nejdůležitější asi nastavení jednotné komunikační platformy, kterou můžeme potom samozřejmě doplňovat nějakými doplňujícími aplikacemi. Ale to nastavení platformy, aby samozřejmě žáci, rodiče i všichni učitelé věděli, kde ty informace najdou, je podle mě jakoby stěžejní. Druhou věc, kterou já vidím, je to, aby vlastně žáci byli na tu online distanční výuku, na tu hodinu připraveni. A to především, aby věděli, jaké třeba například pomůcky si mají pro to připravit, když budou v rámci matematiky rysovat, aby měli rysovací potřeby, když budou mít psaní, tak aby měli prostě písánku, případně cokoliv dalšího. Protože v momentě, kdy začnu mít vést tu online výuku a najednou vidím, že ti žáci to nemají, tak budou běhat doma po bytě, budou to hledat a najednou vlastně už to není tak efektivní, jak bych si představoval. A proto má právě sloužit ta jednotná komunikační platforma. A předpokládám, že po několika těch hodinách už je to zase snazší a ten čas, který věnuju přípravě, tak se potom v dobrém smyslu slova okotí při té dané výuce.
Mm-hmm. Je to tak? Přesně tak. Samozřejmě na začátku, vlastně během toho jara, to pro nás byla všechny nová situace, ale s postupem času jsme si samozřejmě zkoušeli některé věci, především ty, které fungují, nefungují a tak dále. A samozřejmě vlastně ta příprava na tu distanční výuku je pro pedagogy velmi náročná, protože tu hodinu, pokud chtějí opravdu mít kvalitně odučenou, odvedenou, tak samozřejmě musí zapracovat vlastně především na metodické, na to, aby ta hodina byla vlastně metodicky správně postavená. A to už se dostáváme právě k té struktuře. A mě zaujalo, že jste říkal, že nelpíte na tom, aby ta hodina měla 45 minut, anebo abych měl, či měla 40 slajdů a teď je všechny zvládla. Že se i v tomto jedná spíše o jednoduchost a také efektivitu. Důležité slovo, ta efektivita. Mm-hmm. A tak možná vysvětlete, proč vždycky nemusí mít tedy pro vás v rámci online distanční výuky hodina těch 45 minut? Za mne tedy ne, protože když si představím sám sebe, kdybych 45 minut se každou vyučovací hodinu díval na nějakých 40 slajdů, které by mi jenom komentovala paní učitelka nebo nějaký lektor, tak by mě to určitě přestalo bavit. A tam já si právě myslím, že by právě ta distanční online výuka měla vypadat úplně jinak. Já jim samozřejmě tady ty prezentace, ty podporné materiály mohu jednoduše nazdílet a my sdílíme přípravy žákům už z roku 2015 a já už asi 4 nebo 5 let nepoužívám zeměpisu třeba vůbec sešity, protože mi to přijde jako obrovská ztráta času. A aby žák v 7. třídě si prostě 15 minut něco opisoval z tabule. Ale tady v tom právě já vidím, že ta hodina toho distančního vzdělávání by měla být právě na prospičování, na výklad nové látky, na získávání zpětné vazby, poradit žákům, kteří mají nějaký problém a tak dále. A dokážu si představit, že ta hodina může trvat 20 až 30 minut a následně nechat čas žákům na to, aby sami dodělali určitý pracovní list, případně aby něco tvořili a následně odevzdali do nějaké komunikační platformy. A já se možná vrátím pomyslně do jarního období, kdy jsme představovali různé platformy právě pro aktivizaci žáků a studentů. Vzpomínám si na velmi takový, řekněme, divoký, ale určitě populární Kahoot s Janou Šperlovou, anebo třeba na Sokraty s Liborem Klubalem. Jaké další nástroje byste mohl doporučit vy, anebo jsou to zrovna ty, které používáte? Přesně tak. Nejvíc, který využíváme, tak je samozřejmě Google Classroom a následně tyto dvě aplikace, které se zmínila. To znamená Kahoot a Sokraty jsou u nás ve škole asi nejvíce využívané právě doplňující aplikace, které využíváme i během té distanční výuky. A taky jsme s žáky hrali Kahoot během té distanční výuky a žáky to strašně bavilo a baví neustále. Totež Sokraty, který já spíše beru jako takový, jako řekněme, testovací nástroj nebo nástroj pro získávání zpětné vazby, abych viděl u žáků nějaký ten progres v té látce, to znamená, jak dané látce porozuměli, neporozuměli a tak dále. Takže je to pro ně potom i zpětná vazba. Ještě než se dostaneme k hodnocení právě v online distanční výuce, tak mě by zajímalo, jak dlouhá hodina by třeba měla být na prvním stupni, potom na pátém, potom devátém. Jestli z vašich zkušeností dokážete říct a takto kvantifikovat nebo takto zhrnout? Během jara to samozřejmě jsme vždycky začínali ráno u toho nižšího stupně. Samozřejmě proběhlo takové přivítání s paní učitelkou. Děti byly strašně rády, že vidí ty své spolužáky, zapínali si kamerky a zdravili se, takže to bylo vždycky takových 10-15 minut, takového, než oni se všichni pozdravili a potom začala ta výuka. A tam si myslím, že opravdu na tom nižším stupni stačí těch 20, někdy 30 minut a nemusí být striktně dodržený rozvrh, že prostě ti žáci to budou mít od 8 až do 12, ale opravdu stačí, když budou mít takové 3,5 hodinovky a následně budou mít prostor na to, aby právě vypracovali tu práci, kterou jim paní učitelka zadá. Na vyšším stupni už ti žáci samozřejmě udrží pozornost déle, ale taky nemusí to být striktně podle rozvrhu od 8 třeba do 3 hodin, kde jsou i odpolední vyučování, tělocviky a tak dále samozřejmě, ale taky bych to viděl na ty 4-30-minutové úseky nebo 5-30-minutových úseků. Děkuju. Teď se zase dostaneme k hodnocení, protože tuším, že takovéto sumativní klasické tady zde úplně uplatnit nelze. Jste spíše pro formativní, ostatně formativní hodnocení bude dalším jedním z témat pro další webináře. Jak je to tedy u vás? A co by, proč vlastně bychom měli a jakým způsobem žáky hodnotit? I zde předpokládám, potřebujeme vědět, že látku pochopili, že s ní dále umí pracovat a podobně.
Přesně tak, vlastně to získávání především té zpětné vazby během té distanční výuky je strašně důležité. Je tam strašně důležité udržení vlastně i té motivace žáků. Mm-hmm. Viděli jsme to všichni na jaro, kdy vlastně na začátku pro všechny to bylo něco nového, tak žáci se připojovali, byli velmi pracovití a tak dále, ale postupem času, kdy jsme vlastně se dostávali na konec června, blížili se prázdniny, tak už jsme viděli, že ta morálka těch žáků a tak dále, i ta pracovitost se samozřejmě snižuje. A to získávání té zpětné vazby a udržení vlastně těch žáků v tom vlastně pracovním módu, tak aby vlastně neustále se vzdělávali a tak dále a odevzdávali třeba ty nějaké vypracované pracovní listy a tak dále, je pro nás strašně důležité a musíme je hodnotit, musíme je chválit a tak dále, protože pokud je ztratíme, tak to bude strašně špatně. A předpokládám, že taky v rámci vůbec slušného chování anebo nějakých zvládnutých procesů je to, aby žák či jeho rodič byl schopen omluvit nepřítomnost i v distanční výuce. Používáte nějaké metody a konkrétně které pro omluvu žáků z distanční online výuky? V novém školním roce my už máme zkušenost nyní, že jsme museli přepnout některé třídy do distančního způsobu vzdělávání a tam jsme žákům řekli, že tento distanční způsob vzdělávání i zákonným zástupcům je povinný a pokud se nebudou vlastně účastnit této distanční výuky, tak rodič jakoby zákonný zástupce musí vlastně žáky nějakým způsobem omluvit. Někdy jsme se potýkali samozřejmě také s tím, že rodiče říkali, že žáci nemají, řekněme, zařízení, na kterých mohou vlastně pracovat během té distanční výuky, tak i na to jsme připraveni a vlastně těmto žákům půjčujeme domů vlastně tablety, tak aby mohli se té distanční výuky nějakým způsobem účastnit a potom není důvod k tomu, aby vlastně nebyli přítomní. Mě při naší přípravě zaujalo, vy jste říkal, že vlastně během chvilinky dokážete z jakékoliv místnosti vytvořit ICT učebnu nebo učebnu, kde využijete informační komunikační technologie. A jak jste se vlastně dostal k takovému vybavení a pojďte inspirovat ředitele? Je to dlouhodobá práce. My jsme vlastně prvotně iPady zakoupili v roce 2012, kdy jsme vyhráli v soutěži ČES Oranžový pětiboj. No a od té doby pomocí nejrůznějších vlastně projektů jsme ty iPady doplňovali a dokupovali. Ta možnost tady vždycky byla a my jsme se snažili maximálně využít. V tuto chvíli má každý učitel vlastně svůj pracovní notebook, pracovní tablet a pro žáky máme ve škole připravených 140 iPadů, které každodenně využíváme napříč celou školou a napříč všemi ročníky. Tak jedině můžu gratulovat a věřím, že i ostatní školy se vezmou případně příklad. A já jsem koukala na video, které jste pro nás připravil. Jedná se o video pro první třídu. Přesně, a naučíme se společně psát písmenko J. Ano. A teď nám řekněte nějaký komentář, jak vlastně, co na tom videu oceňujete. Je velmi krátké, má tuším 18 vteřin, ale co přesně je tam metodicky, didakticky správně? Co se vám na tom líbí, jak paní učitelka postupovala? Tady toto video mě strašně zahřelo na srdíčku, když jsem viděl, co naši učitelé jsou schopni vlastně, jak jsou schopni vést tu distanční výuku. Že opravdu ty možnosti té distanční výuky, když dáte vlastně učitelům prostředek, jako je notebook, tablet, dáte jim k tomu nějaký pencil a oni to umí využít a umí to začlenit takto, tak jsem říkal, jak je to prostě nádherné a jak v té jednoduchosti je opravdu krása, kdy vlastně i na tu dálku, kdy pan Čelka je doma, případně je ve škole, žáci jsou doma s mamkou, s taťkou, prostě doma v kuchyni a tak dále a probíhá právě vlastně nácvik toho vázaného písma s pomocí tady těchto prostředků, tak v tom já vidím neuvěřitelný vlastně potenciál potom do budoucna a je to strašně fajn, že ti učitelé to takhle zvládají. Aktuálně se nacházíme v situaci nelehké v době covidové, když to tak řeknu, a vím, že vy teda teď to jednoduché na škole vůbec nemáte. Někteří pedagogové jsou v karanténě? Ano, přesně tak. Někteří pedagogové u nás jsou teďka v karanténě. Ale my jsme k tomu přistoupili tak, že ať jsou doma v karanténě a ve škole máme žáky, to znamená, že oni z domu učí žáky ve škole. No, to je vynikající. Já nevím, jestli takhle to někde probíhá, ale připadá mi to jako značka ideál. A zase, šlo to hladce nebo byly nějaké komplikace? Šlo to hladce. My jsme prakticky během několika hodin byli schopni tady toto s pomocí vlastně služeb Google a G Suite nastavit. Znamená doma tím, že mají vlastně naši pedagogové, jsou proškolení, umí tyto prostředky používat, tak se z domova vlastně připojí do třídy, kde je asistentka, případně jiný učitel, který má pouze dohled na žáky a probíhá takhle výuka prakticky všech předmětů. A jsou na tom tak dobře zdravotně, že to zvládá.
zvládají. Ano, naštěstí můžeme říct, že mají pouze nařízenou karanténu, nejsou pozitivní, takže tady tu výuku jsou schopni normálně klasicky vést. Rozumím. My jsme rádi, že jste také zde v Praze na půdě Národního pedagogického institutu České republiky a pro projekt také pracujete, což je fajn. Já jsem několikrát v průběhu webináře zmínila různé platformy anebo i témata, kterým jsme se věnovali nebo které ještě zpracovávat budeme. Pod tímto videem naleznete článek, na kterém jsou hypertextové odkazy, takže velmi snadno se můžete vrátit právě k těm jarním dílům, kterých bylo, jestli se nepletu, snad 52. Vzpomínám ráda na tu práci. Tak to bych ještě zmínila a na závěr bych vás požádala, nezapomněli jsme na něco, nebo možná udělal byste takový stručný souhrn toho, co byste doporučil pedagogům, co opravdu je zásadní a podstatné pro tuto dobu. Určitě, tak já si myslím, že takové to zásadní nejdůležitější je mít zvolenou jednu platformu, tak aby nebyla vlastně škola roztříštěná. A opravdu, aby rodiče, žáci i všichni pedagogové prostě pracovali na jednotné komunikační platformě, kterou můžeme samozřejmě doplňovat dalšími aplikacemi. Jako druhý bod samozřejmě vidím, aby učitelé pořádně zapracovali především na metodické struktuře, vlastně ty vyučovací hodiny, kterou vedou při té online distanční výuce, aby opravdu zapracovali na tom time managementu a tak dále, aby si rozvrhli to, co chtějí vlastně stihnout, aby si určili ten cíl každé vyučovací hodiny, aby se pokusili třeba i trošku zredukovat to učivo a aby se opravdu zaměřili jenom ty nejdůležitější věci. A jako poslední věc, aby se nebáli. Já myslím, že české školství má spoustu perfektních, skvělých, kreativních učitelů a aby se nebáli prostě zkoušet ty věci během té distanční výuky, protože určitě fungují a máme teďka možnost a příležitost to české školství posunout někam dál. A možná bych ještě doplnila, jestli dovolíte, aby se také nebáli aktivizovat žáky a využívat právě některé ty platformy. Zmínili jsme třeba Kahoot anebo Sokrat. Ale určitě jsou i další. Já vám moc děkuju ještě jednou za návštěvu, za webinář, za povídání a budu se těšit na další spolupráci. Mějte se hezky v Moravskoslezském kraji a naschledanou. Já děkuji za pozvání, naschledanou. Naviděnou.